please? A Tony, co děláš? Co? Děláš verše? No ale kdypak, co ti na tom záleží? Tak ukáž. Ale ne, to nic není. Tak si to nech ty. Nevíš, co lepšího dělat, pojď. A co děláš ty? Zahálím, Tony. Přímo horečně zahálím. Má doba ještě nepřišla, víš? Tak koukám. Tuhle šachovou úlohu tatínek začal jednou luštit a už ji ani nedohrál. Měl bych ji jednou zkusit. Ty, Petře, nevíš něco? No? Ona ší ani nedělá na desk nějaký rekord. Proč myslíš? No, povídala mi večer. Tony, drž mi zítra palec. Kolem třetí, myslím, řekla. Kolem třetí? To za chvíli bude. Nám o tom nic neřekla. Asi nechtěla, aby to maminka věděla. Ona se vždycky tak bojí, když Jana lítá. Před ní o tom nesmíš mluvit. D5. Tatínek se tady jako první tak poznamenal D5, ale to se mi nezdá. Tak si myslím tady, jak se musel tatínek v těch koloních nudit, protože šel ty šachové úlohy. Ty se taky nudíš, Petře. Jasně, takové hloupé století tu ještě nebylo. Tak nedělej okolky tady a ukaž mi ty verše. Jste tu oba? Musel jsem ji rozebrat, tak teď hraje jak jedna báseň. Měl bychom si potom vyzkoušet, Petře. Tak, co děláte, Mareci? Máje, básně. To nemu zas ucházejí rýmy. A kde je to ta krásná neznámá? Dej to sem, já vím, že jsem to pokazil. Neblbni, Tony. Náhodou ty verše nejsou tak zlé, abys věděl. Ty myslíš smrt, viď? Proč se ptáš, už to víš? Se divím, proč tak vzýváš smrt? Takový kluk jako ty? Právě protože ještě kluk. Já nevím, co je na smrti krásného. No, ledaže... Že je to smrt za něco, ne? Správně, to jsou zlatá slova, Petříčku, hlavně za ten váš černý hadr na holi, viď? Laciní už tu náš Petr dát neumí. Přestaňte, vy se zase budete hádat. Ale nebudeme maličký. Kdo by poslouchal, co říká ta zpátečnická fosílie? D5. A mě ty verše neukážeš, to ne? To bych je musel nejdříve vypilovat. Jen to nech, jak to je, čím více něco předělává, tím to bývá horší. Ale nesmíš se mi smát, Kornele. Hruza. Je to špatné. Jasné, Petře, z toho kluka bude básník. Myslíš, že bych měl psát dál? To víš, v naší rodině dělá každý něco jiného. Je to taková rodinná kladba, myslím. Ale? Víš, že se už dnes naše na pokusí o rekord? Kdo to povídal? Tony, prý moja řekla, aby držel palec. Ježíši, no. Já jsem na to úplně zapomněl. No, počasí má na to hezké, jen kdyby měla tak trochu štěstí. A jaký to má být vůbec rekord? Výškový. Se zatížením. To musí být úžasný pocit letět tak vysoko, kde jen to modré a zpívat si ještě víš, ještě víš. Hlavně na ruce to musí zápst, člověče. Sete se, mládenci, že Jana ten rekord jednou pokoří. Jana je totiž po tatínkovi. Čím? Bravurou. Ne, smyslem pro povinnost, Petře. Vy jste aspoň tatínka znali, ale já? Byla naše Tereza taky po tatínkovi? Byla, protože šla tam dolů. A ty? Já se o to snažím, já dělám, co mohu. A Petr? Petr, ten se Jana tak snaží o to, aby po něm byl co nejmín. Já se náhodou holenku snažím dořešit zoufalého šachové úlohy. Hledá to ale jináč, to by se chudák teď nedivil. Důstojník od armády a tadyhle synek musí zpřevracet svět, to je hotová rodinná tragédie. Nevěř mu, chlapče, tatínek byl vždycky tam, kde se šlo dopředu, to já mám po něm. A proto černý pěšec postoupí na barikádách a zažene bílého koně. Bílý se brání. Bílý se brání. Ukáž. No jo, jenomže kdyby šel tadyhle kuň na D5. Nešá do mé hry? To je tátová hra. Kdyby šel kuň tadyhle na D5, tak dá třetím tahem mat. Jenže to já právě nechci. Já chci bílého porazit. A proto černý pěšec postoupí na barikádách, aby zahnal bílého koně.
No jo, ale s tím úloha nepočítala. Tak vidíš, úloha připouští dvojí řešení, vaše blahorodí. Já bych chtěl vědět, jak by to hrál táta. To už není tatínek, to jsme my. Marně kopeš bílý koni, nic už nezastaví černého pěchceného postupu. Čtvrtým se tahem z něho bude všemohoucí dáma, ale my tomu říkáme jinak. No a jak? Vláda černých, bratičku, však už se brzy dočkáme. To kdo nám potom ještě zbývá jeden tah. Který? Tenhle. Aha, tak tomu se říká cesta násilí. Dobrá, to si vyřídíme jinak. Taky nechte už té politiky, já tohle nesnesu. Ale... Vy jdete citlivko, vy si chceme jenom zašermovat, vyslyšte. Ne, to není žádná hra, já vím, co si myslíte. Vážně, Tony, to je hrozně vážná věc, boj starého a nového světa. Ale neboj se, já připíchnu kor nového brouka. Račte si vybrat, drahý nepříteli. Dobrá, ale boj stejnými zbraněmi, to už se dnes ani nedělá. Hrozně staromodní. Tak to vyvel. Já nechci. Tak. Pozor, teď. Tohle je krční žíla, Kordele, jsi mrtev. Ne, nikdy nebudu jít dál. Přestaňte. Tak tohle ti šlo přímo do srdce. Děkuji, jsem mrtev. Ale za mnou postaví si tisíce černých pěšců. Hurá, kamaráde. Oši, co ty zase děláš? Jej, mamina. Kordel mě právě zabil, mami. Ranou do srdce. Ten mi prosekl krční žilu taky prima rána. Vy dva se musíte pořád trvat. Koukejte vy, darebové, tady to zase vypadá. Zrovna hodinku v pokoj. To zase dáme do pořádku, mami. Pojď nechte to. Já znám váš pořádek, vy muští. Čím víc děláte pořádek, tím je to horší. My s tím pomůžeme. Vy byste mi tak pomohli. Co vy víte, co je pořádek? Dát věci tam, kde byly. Dát věci tam, kde mají být. Pane, dát věci tam, kde jim je dobře, ale to mi vy nerozumíte. Poli, proč se do sebe pustili zase? Petr nechtěl táhnout na D5. Byla tátová hra, já jsem jenom hájil rodinnou tradici. Není pravda, mami, mohla připouštěla dvojí řešení. Tak proč ji nehrát jako táta? A proč ji nehrát jako já? Nezbýt třeba táta hrá jako já. Tak jako, už se nehádejte. A hýbaj odsud, já to tu musím vám po vás dát do pořádku, vy mužská. Ty Petře, pojď si do zahrady zastřílet z téhle pušky. Dobře, na 100 kroků trefila hef, ne? Jen když můžete něco rozbít. Stále nepůjdeš, Tony? Ne, Tony nepůjde, Tony. Tony nemá rád střílení. Já vím, Tony se bojí. Nebojí, vy mu nerozumíte, je prostě jiný než vy, to je celé. No ale, teď my jsme přeci každý jiný, maminko. Mí, když si myslíte. A děte, vy velcí lůčníci. Vy se nezlobíš? Vypad, maminka už je zvyklá. Nevíte, kde je Jana? No, kde by byla, nevíš, Tony? Prý má nějakou schůzku. No s kým? S nějakým krásným neznám. A co ty jsi tu měl co dělat, Tony? Já jsem si tady jenom četl. Z tatínkových knížek. Takový cestopisník. Pořád jsi z daleké země. Tony, to přece pro tebe není, jsi přece nebudeš nikdy cestovat. Třeba nebudu, ale já si to dovedu tak hrozně živě představit, víš. A co například? Já nevím, třeba trávu na stepě a nenutí takové stádo antilop. Mami, já nechápu, jak někdo může střílet zvířata. No, tatínek je střílel. Tony, ale ty přece budeš jiný. Víš, já bych chtěla, aspoň abys byl jako si teď, někdo musí zůstat doma, můj milý. Víš, jinak by nebyl na světě už žádný domov. A teď už jdi. Já tu mám co dělat. To nebude jiný. To nemusí být jiný. Vidíš, Richarde, proč mě sem pořád taháš? Víš, že to nevidím ráda. Už je ten pohrobek Tony. Ježíš tě ani neviděl a jak může, tak sem zaleze. Prosím tě, proč mi to děláš? Já je taky chci mít pro sebe. Já nechci, aby se pořád jenom táhli za tebou. Já je sem netahám, Mišlunko. Oni sami
To víš, když si hodně s tím hráli, s tím haraburdím tady, nejdi se jim. Oh, já vím, co ty říkáš vždycky, můj milý. Ale podívej se, teď už jsou na ty hračky trochu velcí a vidíš, pořád je to máš. Jinou vzpomínky z dětství. Však jsi mohla ty krámy dávno vyhodit, Miláš. Co s tím? To tak vyhodit. Památky po tobě, viď? Ne, ne, můj milý. Na ty já mám právo. Ty to jsou pro mne, ty věci. To jsi byl ty. Ale když sem nalezou děti, něco jako by po nich zůstalo ve vzduchu. Víš, něco, jako bys to byl ty sám. Ty sám. A to je jen tabák, drahoušku. Tabák a život. Ty nevíš, jak mi pak je. Stačí jen zamouřit oči a cítím tak hrozně silně. Richard byl tady. Richard, je tě tu všude plno. Člověk to zrovna dýchá. Ty nevíš, jaké to je. To nedělá to haraburdí, můj milý, to jsi ty a ty mi ty děti kazíš, miláčku. Ale jdi, maminko, to si ani neber do hlavy. Prosím tě, jak já bych je mohl kazit, když je člověk jednou, kolik je tomu let? No, to bys mohl vědět, 17. Už? No tak vidíš, když je člověk jednou 17 let mrtvé, tak z něho zbývá hrozně málo, miláčku. Pořád je ho míň a míň. Já už ničemu nejsem, dušínko. Jenom aby se tady po mně utíral práh na té veteši. No, to je jedno, ale bábíš je, proto sem pořád tak lezou. To je přece něco pro děti. Tatínek boják, tatínek hrdina. Já vím, jak je to okouzluje. Vždycky je to okouzlovalo. Neměla jsi o mě tolik povídat, miláčku, to je tvoje chyba. No, to se ti řekne, neměla. Ale kdo jiný má udržovat tvou památku, když ne já? Já jsem, Richarde, neměla od tvé smrti mnoho jiné radosti než tvou památku a ty děti. Já vím dobře, co jsem ti dlužná, můj zbožňovaný. No, kolik pak dětí může být tak pyšno na svého otce? Ty nemáš ponětí, co to pro naše děti bylo. A řekni, měla jsem je o to připravit. Přeháníš, maminko, nezlob se, ale v tomhle si vždycky přeháněla. Jaké pak hrdinství, to nebyla tak veliká věc. Docela bezvýznamná strážka z domorodci a ještě k tomu prohraná. Já vím, to si říkala vždycky, ale tvůj generál mi tehdy sám napsal. Madam, oplakáváte hrdinu. Váš muž se sám přihlásil na to nejnebezpečnější místo. To jsou jen takové řeči, holčičko, to ti chtěli snad ostatit, že se mi stal ten malér. Jaký pak hrdina? Kdybych se nepřihlásil já, šel by tam někdo jiný. A to je to celé. Hele, ten jiný by snad nebyl otcem pěti dětí, Richarde. No, pravda, ale má někdo pět dětí, nemusí proto být špatným vojákem. Vždyť jsem nic ani neudělal zvláštního, všeho všudy. 52 mrtvých. 52 mrtvých? Z kolika mužů? No, z 52, maminko. Ale za to jsme se drželi celých 6 dní. Abych ti řekl, nejhorší byla ta žízeň. My jsme tam neměli vodu, víš? To ti byla tak ukrutná žízeň a zlost. Já jsem se tam těsně zlobil, drahoušku. A proč? No, protože to vlastně bylo zbytečné. Náš plukovník udělal chybu. Hlavní kolona měla zůstat dole a do toho průsmíku se měly poslat alespoň 2 bataliony. A horská baterie. Já to věděl předem. Říkal jsem to plukovníkovi. A on mi řekl, jak se zdá, majore, máte strach. A proto jsi šel na smrt. No hlavně proto, dušínko, hlavně proto, aby náš plukovník viděl, že já jsem měl pravdu, takový trouba, takhle naletět domorodců. A kvůli němu... Tobě se to zdá hloupé, viď? Ale u pluku, holčičko, u pluku se tomu říká čest. Víš, na vojně to jinak nejde. Richarde, to jsi mi ještě nikdy neřekl. Tak ty jsi padl jenom proto, že ten plukovník dal špatný rozkaz. To se někdy stává. Ale aspoň se ukázalo, že já jsem měl pravdu. To taky stálo za to. No, tak vidíš, na to jsi myslel dokázat, že jsi měl pravdu ty. Ale na nás jsi nemyslel, byť. Na to, že čekám 5. dítě, jsi taky nemyslel. Myslel, drahoušku, jak bych nemyslel, v takové situaci se toho člověk namyslí, to nemáš ani ponětí. Například jede na koni a říká si, za 3 měsíce bych mohl být doma. To už bude dítě na světě. Budu muset hezky tiše postavit šavli před síni a jít po špičkách,
Co pak naše Tereza, ta už mě pozdraví jako dospělý. Nazdar, tati. Nazdar, Teresko. Tak co, škola? Nic, tati. A Jana mi bude ukazovat nějakou tu mašinku. Koukej, tati. A Petr s Kornelem budou vyvalovat oči a práce o to, kdo mi dřív vyleze na klín. No tak uličníci, pojďte sem, oba, ať se nehádáte. A žena, víc než půl roku jsem ji neviděl. Víc než půl roku, až ji vezmu do rukou. Dali pak se zlomí a změkne, jako by kostí neměla a vydechne. Richarde. Richarde. No tak, dušinko, jak ty jsi se zatím měla? To víš, čekala jsem na tebe. Páté dítě jsem ti porodila. Je tak slaboučký. Bůh ví, proč je tak křehký. Snad proto, že jsem pro tebe příliš plakala. A z toho ještě, jste maminko, a taky z něho bude papí. A hrdina, ujíš. Ne, já nechci, aby byl z toho hrdina, slyšíš? Já už toho mám dost. Dost už jsem vyplatila na vaše hrdinství. Co pak nestačí, že ty se mi padl? Víš ty, víte vy, co to je ztratit muže? Kdybys věděl, co ze mne zbylo. A jak si mi to člověči mohl udělat? Takhle zbytečně se nechat zabít. No nic, platno, miláčku, ale když ten truhlan plukovník řekl, že mám strach, no musel jsem, ne? A řekl to před ostatními důstojníky. Zdá se, majore, že máte strach. No já nevím, miláčku, co bys mě řekla, kdybys byla při tom. No, řekla bych ti, to si nemůžeš nechat líbit, miláčku. No tak vidíš, drahoušku, taky bys to tak cítila. Protože jsem tě milovala, pořád tě musím milovat. Víš, vždycky se mi to na tobě strašně líbilo. Tvé vojáctví, řinčení tvých ostruh, tvá odvaha a fanfaronství, tvá čestnost i lehkomyslnost. Já nevím, proč jsem to na tobě tak zbožňovala. Asi jsem byla hloupá. Byla jsem zamilovaná. Byla jsem blázen. Ale ani teď bych nedopustila, aby ti něco pojížilo. No tak vidíš. A kdybych byl tehdy nešel? A nesmíš mě brát za slovo, Richarde. Snad určitě bych se s tím smířila, kdyby se tehdy nezachoval jako voják. Byl by se vrátil ke mně a k dětem a odešel z armády. Já bych si zvykla a měla bych tě taky ráda, snad trochu jinak. Já vím, ty by ses hodně trápil bez té vojenské cti, ale přežili bychom to všechno a já bych tě měla u sebe, mohla bych se o tebe starat. Jako o člověka, který k ničemu není a trápí se. Stačilo by ti to, miláčku? Muselo by mi to stačit. Víš, já jsem i tak musela vystačit s moc málem. Já vím, drahoušku, je mi to líto, ta milorská penzička, co po mně zbyla. No, bylo to 5 dětí, Richarde. A podívej se na ně. Ty nevíš, co to je pro samotnou ženskou. Tomu zase ty nemůžeš rozumět. Odpusť, můj milovaný, neměla bych o tom mluvit. Ale o tom vy nemáte ani ponětí. Šaty, jídlo, školy. A zase, šaty, jídlo, školy. Pořád počítat. 5x obracet každý halíř, každý hadřík. A co vy o tom víte? Pravda, žádné hrdinství to není. Ale taky to musí být, můj milý. Miláčku, proč se na mě tak díváš? Vidíš, co ze mne je? Jsi krásná, maminko. Jsi krásnější než tehdy. Ale nemluv hlouposti, Richarde. My živí se strašně měníme. Ty ne, ty ses vůbec nezměnil. Já se až stydím, jak si vedle tebe připadám stará. Nesmíš se na mě dívat, můj jediný. Já jsem měla příliš mnoho starostí. Víš, bylo to tu těžké bez tebe. Ale dušinko, já jsem ti přece byl tak málo platný. Ale aspoň jsem nebyla sama. Ale nejvíc, člověče. Nejvíc jsem tě potřebovala, když mě ty děti začaly přerůstat. A ne, nemysli si, byli to všichni hodné děti. Petr, Tereza, Jana i Kornel, všecko by pro mne udělali. Ale jak dorostli, jakoby začali mluvit jinou řečí. Víš, já jim asi moc dobře nerozumím. Ty bys jim určitě rozuměl líp. No, nevím, maminko, nevím. Myslím, že se v nich taky nevyznám. Co pak já vím o medicíně, v letectví, anebo těch hloupostech, co mají v hlavě Petr s Kornelem? Myslíš politiku? No ano.
Na takové věci, maminko, já nemám hlavu. Já jsem byl jenom voják. Ale na tebe víc dají. Já vím, jsi z nich chtěl mít vojáky. Ale jak jsi padl, řekla jsem si ne. Víš, mohla jsem je dát zadarmo do vojenské školy. Ale raději jsem si dala práci, abych je dala vyučit něčemu jinému. Víš, myslela jsem si, ať je to technika nebo medicína. Cokoliv, jen vojna ne. A dělají něco užitečného. Něco, při čem se nemusí umírat. Kdybys věděl, co jsem se nastarala, abych je mohla dát do těch škol. A vidíš, co z nich mám? Já myslím, Dušinko, že s nima můžeš být spokojená, ne? Já vlastně ani nevím. Připadám si jako slepice, která by seděla omy. Sedím při zemi a kdákám strachy, když jeden po druhém vyletují z hnízda. Často si říkám, to nesmíš. Nesmíš být tak malodušná. Nesmíš jim překážet. To je hrozné, Richarde, co se s člověkem stane, když je mámou. Vždyť já jsem taky byla blázen. Taky jsem si o sobě myslela Bůh ví co. Ty víš, můj milý. No, vydražku. Teď jsem za tebou utekla z domova. A bylo mi všecko jedno. Třeba i život dát. A teď? Teď bych chtěla sedět jako lakomec na tom, co je můj život. A křičet, nedám, nedám. Já už jsem dala dost, Richarde. Tebe a naše Terezu. Víc už se ode mne nemůže žádat. Víš, mně přišlo příliš draho to, čemu se říká hrdinství. Nejdřív ty a potom Tereza. Neví, maminko. Tereza měla krásnou smrt. Krásnou a čestnou. Čestnou, já vím. Vám připadá hrozně čestné za něco umřít, ale to, že umřete někomu, na to už nemyslíte. Já vím, ty jsi byl voják, ty jsi musel jít na smrt. Ale Tereza nemusela. Tereza byla lékařka a badatelka, mohla být někde na klinice a vůbec se nemusela nakazit. To se někdy lékařům stává, holčičko. U nás u pluku taky jednou zemřel doktor. Hrozně milý člověk to byl. Hrával jsem s ním šachy. No vidíš, a z čistého jste se nakazil cholerou a umřel. Ale Tereza nemusela jít tam dolů do kolonii, to ty jsi udělal. Ale Dušinko, já jsem přece už tak dávno mrtev. No to je jedno, ale tahal jsi sem do svého pokoje. Ty snad měla vliv, můj milý. Tady se přece učila, tady ležela po celé hodiny v knihách a přecházela sem a tam a kouřila, to si taky naučil ty. A tady mi čista jasna oznámila. Mami, já pojedu na rovník, abych viděla kousek světa. To, že tam jede bojovat se žlutou zimnicí, to mi zapomněla říct. Vždycky přede mnou schováváte, co máte za lubem a mě pak jenom řeknete, mami, to je jen takový výlet. A pak tam zůstanete. Ale mami, to už jsem ti přece tolikrát vysvětlovala. Nechtěla jsem, aby si dělala starosti, proto jsem ti nic neřekla. To je to celé. Tomu ty říkáš vysvětlení, Teresko. Já vím, na to ty jsi myslela. Ale na to, že se tam třeba můžeš nakazit nebo co, na to bych zase byla myslela já. Na co by ti to bylo platné? Stejně bych tam jela. Tak vidíš, Terezo, taková jsi byla hodná a vážná dívka. Byla s tím druhým dětem chůvou, nevím, co bych si kolikrát bez tebe počala. Taková moudrá a odpovědná. A najednou prásk, z čista jasna mi ujedeš na rovník a zemřeš mi tam na žlutou zimnici. To jsi přece nemusela, to mi neříkej. Víš, Dušinko, doktor má taky svou službu. To už je takové povolání, víš, Terezo? Co jsi to vzala do hlavy s tou žlutou zimnicí? Mohla si být doma a léčit, nebo pomáhat na svět dětem. Podívej se, mami. Na žlutou zimnici umíralo ročně tolik set tisíc lidí, to by přece byla hanba, kdyby se proti tomu něco nenašlo. To je prostě povinnost. Tvá povinnost? Povinnost vědy. Víš, mami, byla to moc zlá nemoc a ti lidé tam dole, kdyby si je viděla umírat, sama bys řekla, Terezo, takhle to nemůžeš nechat. To je těžká věc. Někdo tam jít musel. Ale nemusela jsi to být zrovna ty, Teresko. To mi nenamluvíš. A proč ne zrovna ona? Já myslím, že měla dobrou hlavu. Na takové věci, maminko, musí vždycky jít ti nejlepší. Na ti nejlepší na to musí zemřít. No ano, to už jinak nejde, Dušinko. Ti nejlepší musí vždycky napřed. Nic jsi to nedělej, Terezo. Dobře jsi udělala.
Já vím, vy jste vždycky dohromady proti mě. To se ti řekne, dobře udělala. Ale kdybys viděl, jak mě tenkrát bylo, když jsem dostala ten telegram. Paní, vaše dcera zemřela jako hrdinka na bojišti. Já jsem to nemohla za živého Boha pochopit. Tak vidíš, maminko, jako hrdinka. To přece taky stálo za to, ne? To ne, tati, víš. Na tom by mě záleželo nejmíň. Mně šlo jenom o to poznat příčiny zimnice. Jaký pak hrdinství nebo čest. To je dětinství, tati. Ale poznání, to stojí za to. Poznala jsi něco? No já ne, ale jeden Švéd a jeden Američan. Škoda. Američany já nemám rád. No tak vidíš, Teresko, nebylo to zbytečné, nebylo to nadarmo. Nebylo, mami, tomu ty nerozumíš. Ne, nerozumím. Já se vám asi nikdy nerozuměla. Já to slyším pořád od Jany, Petra i Kornela. Maminko. Tomu ty nerozumíš. Nerozumím, no, nerozumím. Kriste Ježíši, já už přestávám rozumět sama sobě. Vždyť vy jste kusy mého těla. I ty, Richarde, vešel jsi do mě. Asi celé mé tělo, celá má duše. A já vám nerozumím. Co vy to máte tak jiného? Co vy to máte tak hrozně svého, že vám už nerozumím? Ale mami, nesmíš se rozčilovat. Škodí ti to, máš slabé srdce. Ne, nech mě, Teresko. Vždyť jsem vám tak rozuměla, když jste byli malí. Pamatuješ se? Doma jsem hned věděla, když jste si venku rozbili koleno. A hned jsem vyběhla. Když jste seděli kolem stolu, cítila jsem tak silně, to jsem já, to všecko jsem já. Docela fyzicky jsem to cítila, ty děti, to jsem já. A já vám nerozumím, Richarde, co to do těch dětí vlezlo tak cizího a proti mně? No, to už velicí, Dušinko, a mají své vlastní zájmy, ne? Ale já jsem měla vždycky jenom jejich zájmy, rozumíš? To vy jdete za svými věcmi, za svými povinnostmi a za svým posláním. Já nevím ani za čím velikým, já tomu ani nerozumím. Ale já jsem šla vždycky jenom za vámi. Já nemám žádné jiné poslání než vás. Já vím, není to nic velikého, jen starat se a milovat. Ale když jsem vám, pěti dětem, nesla na stůl mísu jídla, byla to pro mě jako bohoslužba. Teresko, kdybys viděla, jak je tady po tobě prázdno. Je mi to tak líto, maminko. Máte pravdu. Já vám asi opravdu nerozumím. Například tvůj tatínek padl, protože chtěl pobíjet nějaké divochy. A ty jsi zemřela, protože jsi chtěla zachraňovat životy. Vidíte, na to jsem asi hloupá. Každý z vás dělá něco obráceného. A mě pak řeknete, mami, to jsou veliké úkoly, tomu ty nemůžeš rozumět. Jeden z vás bude něco stavět a druhý to bude bourat. A mě řeknete, maminko, to jsou ohromné věci, to my musíme dělat, i kdyby nás to mělo život stát. Život. Vám se to mluví. Sám zemřít to by uměl každý. Ale ztratit muže nebo dítě, to byste viděli, co to je. To byste teprve viděli. V tomhle snad máš pravdu, mami. No, i kdybych neměla. Já nechci mít pravdu. Já chci mít vás, své děti. Teresko, ty jsi neměla umřít. Byla jsi tak hodná a vážná dívka. A měla jsi ženicha. Měla se zdávat, tomu snad to rozumím, ne? Ano, maminko. No tak vidíš. Co je? A, to nic, hoši. Petr s Kornelem střílejí do terče. A tak to je dobře. Kdo neumí střílet, není k ničemu. Náš Tony nebude střílet, Richarde. Tony na to nemá povahu. Tereska taky nerada střílela, viď, Teresko? Ty byla taky samé knížky jako Tony. No jo, jenže u Tony hotuje jako hašiš. Snít s očima do kořán. Ale chyba. Vždyť Tony je ještě dítě. A to ty si mě budeš myslet pořád. Protože je slabý, měl by jíst víc masa. Dušinko, měla bys ho přidržet, aby něco vážně dělal. Ne, ne, to já nechci, slyšíte? Já nechci, aby si už teď něco bral do hlavy. Já už ho sem nepustím. Proč? No, protože byste na něho chtěli mít vliv. Protože byste mu našeptávali, Tony, buď mužem, Tony, dělej něco.
kdy pro něco zemřít, pro čest, pro slávu, pro pravdu, ne, ne, to já nechci, slyšíte? Já vám Tonyho nedám. Ale matko, přece nechceš udělat z Tonyho slečinku. Já ho chci mít pro sebe. Ty na něho, Richarde, nemáš žádné právo. Tony je pohrobek, Tony je jenom můj, rozumíš? Ten se už nesmí. Maminka nás považuje za špatnou společnost. No, protože jste mrtvý. Mami, ty se nás bojíš. Ale Teresko, prosím tě, jak já bych se vás mohla bát. Pojď sem, pojď ke mně. Kdybys viděla, jak ti sluší ten bílý plášť. Já jsem si vždycky myslela, že budeš jednou se mnou, víš, že se budu loučit s dětmi. A... No, mami, mami, ty tady budeš dlouho. Ty tu budeš pořád, víš? Maminka je silnější než sama vy. Kdo to tady hrál, miláčku? Poši, tak je s Kornelem, prý je to tvá úloha. Ano, já vím, jednou jsem ji začal řešit. Byla to moc pěkná úloha. Poši se nad tím pohádali. Kornel chtěl, aby Petr táhl na D5. Správně, správně, já bych táhl taky na D5. Ale Petr říkal, že je ještě jiné řešení, to víš, ti dva jsou pořád v sobě. Jiné řešení? To bych rád věděl. Asi je teď jiná šachová škola. Ledaže by se šlo dopředu pěšcem. Zajímavé, koukám, že Petr má tak trochu pravdu. Dobrý večer, maminko. Dobrý večer, tati. Děkuji. A cože tak brzo, Janičko, lítala si dnes? Lítala, maminko, dneska se ti ohromně lítalo. Víš, že už seš doma, víš, já mám vždycky takový strach, když lítáš. Dobře, že jsi přišla tak brzo. To víš, mami, že moje první cesta je vždycky rovnou za tebou. Právě, děvče, koukám, jak jí to dneska sluší. Počkej, Jano, ty vidíš tatínka a Terezu? No ano, maminko, vidím, proč bych je neviděla? Ale jak ty je můžeš, vždyť oni jsou mrtví, jak ty je můžeš vidět, jak s nimi můžeš mluvit? Jano, víš, mami, a nebudeš se na mě zlobit? Mně se totiž něco rozbilo na letadle, víš? Jano, tobě se něco stalo? Ne, mami, vůbec ne. Ani to vůbec nebolelo. Mně se totiž ulomilo u letadla křídlo a to je všechno. Ty přede mnou něco padneš. Já nesmíš se zlobit, malinko, ale já jsem se zabila. Ty mami, prosím tě, nerozčiluj se. Mrtvá, Janičko? Ano, maminko, já jsem to, čemu se říká mrtvá. Jáno, ty ses mě zabila! Musíš to mě statečně, Lušinko. Vidíš přece, že jsem zemřela jako hrdinka. Byla to krásná smrt. Krásná smrt, Richarde, tak tady to máš, krásná smrt. Maminko, prosím tě, nesmíš se na nikoho zlobit. Víš, za to nikdo nemůže. Já jsem něco zkoušela se svým novým letadlem a najednou mi začal vysazovat motor. Potom se mi ulomilo křídlo. No já vlastně ani sama nevím, jak se to všechno sehlo, no to bylo hrozně rychlý. Není, co jsi to zkoušela? Tati, já jsem zkoušela výškový rekord se zatížením. 1500 kilogramů. Má to nějaký význam takový rekord? No ano, tati. Třeba ve válce, představ si, přeletět co nejvíš, s co největším nákladem půl. No pravda, na tom něco je. No a nebo v letecké dopravě. Tati, tam nahoře, tam už nejsou vůbec žádné mraky. No a tím pádem ani žádné bouřky, no, to by mohlo být ohromný význam. No a jak jsi byla vysoko? Něco přes 12 000 metrů, ale to mi začal vysazovat pravý motor. Je to rekord? Je, tati, v té výšce je to dokonce světový rekord. Tak to mám radost, děvče. No jo, jenomže když jsem se rozmázla, taky to byla hrozná paseka. No výškoměr se 100% rozbil. To je taková škoda. A proč? Protože teď se nemůže zaznamenat, že jsem opravdu byla tak vysoko. A to je jedno, já nevím, když se té výšky dosáhlo. No, ale nikdo o tom nebude vědět. Ale udělalo se to a to je to hlavní. Kdo by to do tebe řekl? Taková jsi byla hračička. To ti gratuluju. Já no, Janičko. Neplač, Dušinko, tak už nepláč. Koukej, teď budou starosti s pohřbem. Maminko, prosím tě, až mě přinesou slibmi, že se na to nebudeš dívat. Víš, to, co přinesou, to nebudu já. Mami, musíš si mě pamatovat takovou, jaká jsem teď a tady.
a nikdy mě nebudeš vidět jinak, pidže ne, mami. Jsi chtěla letět tak vysoko, já bych tě nebyla pustila, Jano. To nešlo, mami. Já jsem prostě musela, víš, když má člověk tak dobrý stroj, to člověka úplně táhne. Tomu ty nerozumíš, mami, ten stroj si o to řekl sám. To je Jana. Proč? Ano. Odpust, maminko, nechtěl jsem tě vyrušovat, ale já mám ti něco říct. Ano. Právě jsme totiž dostali zprávu o naší Janě. Měla jakousi nehodu s letadlem, ale... Ano. Nesmí se. Ty už to víš? Ty máš nás jako náš Kornel. Vyzýváme všechny občany, aby zachovali klid a pořádek. Varujeme je důtklivě, aby se nehromadili na ulicích, jinak zakročí policejní i vojenské orgány s největší přísností. Brr. Jak to, Tony? Že to maminka nevidí ráda, když se s tím někdo hraje. Je to památka po naší Janě. Slyšíš, Kornele, tady krása. Ano, ale dnes není čas na nějakou krásu. Zavři to, prosím, já to nemohu poslouchat. Škoda, byla to cizina, ani nevím odkud. Představuju si, že to hrála někde na severu, víš, znělo to tak sněživě. Ty si pořád něco představuješ. Hloupé, že musím být doma. Za chvíli budou dělníci z práce, mohl by se venku něco semnit. Krucifix, kdybych tam tak mohl být. Kornele. Co je? Co je s Petrem? Nevím, někde je zauřený. Neměl jsem do toho plést. Ty se taky do všeho pleteš, Kornele. Ano, ale na druhé straně. To je rozdíl. Jaký rozdíl? Protože my jsme pro pořádek a blaho národa. Ale tomu ty ještě nerozumíš. Petr byl přece taky pro blaho lidu a přece jste ho zatkli. Kdyby ti nám měli vládnout s těma jich utopiemi, s těm jich pacifismem a rovností, kdyby to byl chlapče mazec. Brr. Vždyť je to přímo zrada na národě, co ti chlapi chtějí. Armádu rozpustit, úřady převzít, továrny vyvlastnit. To tak, to by byl konec kultury a vůbec všeho. Nejvyšší čas, že s těmi pacholky a zrádci konečně někdo zatočí. Ale já tě nemůžu takhle pořád poučovat, Tony. Kornele. Co? Co se stane s Petrem? Nevím, musíme počkat. Někde je zauřený. Jako zločinec? Ne, jako rukojmilé. Neboj se, tam se mu nic nestane. Ale kdyby ta černá banda opět na ulicích začala střílet, pak nevím. Pak Petra zastřelíte? Já ne, Tony, já ne, ale to víš. Boj je boj. Neměl si Petr s tím hnutím vůbec nic začínat. Ale to si můžeš myslet, že mě by bylo hrozně líto, kdyby se mu cokoliv stalo. Jenomže to už není v naší moci. A ti holomci tam venku složí zbraně, pak naši pustí Petra i ty druhé rukojmí. Tak je to. Představ si, Kornele, představ si, jak musí Petrovi být, jak se dívá na ty dveře, kdy se otevřou. Půjdete s námi. Kam? Marš, to uvidíte. Ticho. Je tam takové divné ticho. Naštěstí se tam nestřílí, ale kdyby někde padla rána, tak je zlé, Tony. Pak naši půjdou bezohledně. Ale já myslím, že už ta černá halota zalezla. Zbabéci to jsou. Postav proti ním strojní pušku a rozběhnou se jako slepice. Slyšíš? Je tam ticho. Asi se vyjednává. Ačkoliv já vůbec nechápu, jak někdo s takovými gangstry může vůbec vyjednávat. Kornele, to má člověk svázané ruce? Kdo a kdy?
No, víš, když člověka vedou na popravu. Ano, samozřejmě, že musí být svázan, ale proč se ptáš? Víš, já si to dobře tak hrozně živě představit. Jaké člověku, když tam stojí proti vojákům s puškami a cítí ve vlasech takový chladný vítr. Ještě ne, ještě okamžik. Klíci zbraň. Ježiši Kriste, Kodele, jak se mohou lidé tak strašně nenávidět? Tomu ty ještě nemůžeš rozumět, chlapče. Ty ses totiž ještě nenaučil tak moc věřit. V co věřit? No ve svoji pravdu, protože člověk sám za sebe neudělá tolik, co udělá za svůj prápor, ale ty nesmíš být tak přecitlivý. Naše matka tě jenom kazí. Čím? Tím, jak tě vychovává, takhle z tebe nebude nikdy muž, který by měl za něco bojovat. Mír, láska, soucit. Já vím, to jsou všechno velké věci, ale dnes na to není čas. To ne. Maminka nesmí vědět, jak je to s Petrem. Musíme jenom říkat, že je zatím jenom zavřený. A třeba už je opravdu otroubeno. Třeba už ta černá hlota se vzdala. Ale Tony, ty nesmíš ven. A ty? Já měl bych být tam venku u našich. Pro Boha nechybě, kdyby se venku cokoliv semlelo. To je tak hloupé, že musím být doma u maminky. Ale to víš, teď, když jsou ulice plné nepokojů, mohly by se venku něco semlít. Jak se jednou začne rabovat, kdo vás tady musí hlídat. Tony, ale maminka nesmí vědět, že je to tak vážné. Tony, já tady zůstanu doma kvůli mamince a tobě. Ale kde je Petra? Proč se ještě nevrátil? Ráno jsi říkal, že je to jistě jenom nějaké nedorozumění a že ho na noc pustí. Slyšíš, Kornele? Ano, maminko, ale ono to nejde tak rychle, když oni asi pozatýkali sta a sta lidí a než se to všechno vyšetří, tak to může trvat třeba i týden. Celý týden? Ne, to není možné, Kornele, že by našeho Petra takhle trápil. Ne, já to tak nenechám. To nemůžeš, mamo, to nemůžeš. Oni by tě tam ani nepustili. No to by bylo, aby nepustili, matku. Já tam donesu Petrovi prádlo a něco jíst. Nikdo přece nemůže bránit matce synáčku. Matka na to má právo. Ale to nemůžeš, mamice. Podívej, musíš s tím počkat, kde ti ulice jsou zavřeny vojsky. Ale matku pustí. Já jim řeknu, že něco nesu synovi. Kornele, já musím vidět Petra, já musím vědět, co s ním je. Petr přece není žádný zločinec, aby ho směli zavřít. Ale nemysli si, já jim to řeknu. Já jim řeknu, že nemají žádné právo věznit mého syna. Těžká věc, mami, to právo mají. Co pak je Petr nějaký zločinec? Udělal někomu něco? Zločinec? To tady přeci nikdo netvrdí. No tak vidíš, pak ho nemohou ale pro nic za nic zatknout. Maminko, když ti tomu sas dost dobře nerozumíš. No ne, nerozumím. To není pro tebe. Nemusíš slyšet, jak je tvá matka hloupá. Kornele, já se snažím rozumět všemu. Ale to, že zavřou mého syna, když nikomu nic neudělal, tomu budu asi těžko rozumět. Maminko, ty snad nechceš vůbec pochopit, že my tady vlastně máme občanskou válku. No a musíme ji snad mít. Musíme, protože lidé jsou rozděleni na dvě strany, ale vládnout může jenom jedna. A tak proto se musí rozhodnout bojem, kdo u nás bude vládnout. Aby se nestalo něco takto. Kdyby se nic nestalo našemu národu, maminko. Tam někde venku je připravená četa. Elitní četa si ji říká, víš? Co jsou vybraní střelci, kteří půjdou první a čekají, kdy to bude a říkají, kde je Kornel, a přitom já jsem tady, kamarádi. Ale vy držte se, já tady musím být, kdyby se cokoliv semelo, ale vy, kamarádi, držte se, ale já, mě můžete škrtnout. Kornel, co je ti? Nic, maminko, všechno bude v pořádku. Někdo vás tady musí hlídat, teď jsou v ulice plné nepokojů. Co to tam bereš? Ale tátovu karabinu, kterou měl s sebou v fabrice, měla by se zase jednou vyčistit, víš? Vždyť ani denně utírá prach. Ale tomu ty dost dobře nerozumíš, mami. Taková puška, ta si žádá víc, také se z ní někdy musí vystřelit, víš?
ale neboj se, všechno bude v pořádku. Uvidíš. A Petr se vrátí. Vrátí, maminko, vrátí. Uvidíš. Já vím, že mi neříkáš pravdu, Kornele. Bože, co on, Petr? Ježíši Kriste, opatruj mého Petra. Nazdar, mami. Petře, už tě pustili. Ale kde pak? Ale já s nimi nemám co mluvit, víš, maminko? Já jsem měla takový strach, Petříčku, počkej mě. Ne, mami, prosím tě, zůstaň tam. Petříčku, co je s tebou? Mě to a kde jsi nechal kabát? Tam, oni tě asi pošlou, kabát a všechno, oni jsou kudně pořád. Ale kdo? Oni ti bílí, když nerozsvěcuješ tě, maminko, ale já bych ti měl něco říct. Vlastně proto jsem za tebou přišel. Snad bylo lepší, když tě to řeknu sám. Co se ti stalo, Petříčku? Nesmíš se na mě zlobit, ale já to opravdu nemůžu. Kornel za to taky nemůže. Ale za co? Bože, maminko, ty jsi nechápavá, to se přeci dalo čekat. Kornel to taky předem věděl. Co? Ale to už je těsně dávno, mami, už před půl hodinou. Co bylo, Petře? No, mami, zastřelili mě. Petře! Mami, ježiš, bože, co já? Pojďte někdo pomoct, Terezo, tati. Podívej se, mamina. Je něco? Já nevím, najednou se skácela. Proč nedáš pozor? Dušinko, co ti je? Zdravá, Petře. Má srdce. Kdybyste věděli, jaký vysazuje tep? Kdybychom mohli někoho přivolat. Na co, prosím tě, jsme tady my. Nervový otřes, víš, teď nebude chvíli o sobě vědět. Podejte sem nějaké polštáře. Nejlíp nechat jí v klidu. Na zvední hlavu, tačí. A teď hezky lež. Nechte jí, dejte jí pokoj. Co jsi tak poděsil, Petře? Prosím tě, kde se tady vůbec bereš? Kam jsi taky? Jedna, dvě, tři. Tahle ti šla rovnou srdce, člověče. Ukáž. Dobrý. No, pěkná trefa. Zvláštní. To vypadá skoro jako, jednou jsme totiž popravili olovem nějakého Araba. Jak k tomu přišel? Poprava olovem, tati. Chlapče, to ti popravili vojáci? Vojáci, tatínku. Petře, na ty se nedopustil zrady. Ne, tati, já jsem šel s velkou a postihou věcí. Velký vojákům to se mi nelíbí. Na naší straně jsou taky vojáci. Na obou stranách vojáci? Ano. Naši proti našim? Ano, tati. Nelíbí, Petře, naši proti mašin, máte to nějaký popletený. Tak ty sdělali si radši, Petříčku. Ne, tati, já jsem jenom psal do novin. Nelží, Petře, za to by tě vojáci nezastřelili. My jsme popravili jenom špiony anebo zrádce. Dneska jsou jiné časy, tati. Zdá se. Asi máte nějaká jiná pravidla hry, děti. Jak je jí, Teresko? Nic, je v bezvědomí. To je dobře, ona jediná nás může slyšet. A mluvit s námi. Ta s námi ještě kontakt neztratila. Lidi, to byla tak trapná chvíle, když jsem mi to musel říct. To já znám, kamaráde. Člověk má přitom hrozně hloupý pocit, jako by se přiznával k nějakému uličnictví. Je, ale víte, že mamina schovává naše staré dýmky? Takový dobrák ta naše mamina zaživa na mě vždycky houkla. Jdeš s tím ven? Nemůžu si pomoct, ale člověk se tu stejně pořád cítí jako doma. A jako by se někde střílelo. Pum, pum. Vojenské pušky. To jsou naši. To střílejí naši. A hele, moje sešity jsou tu taky. No ne, co ta mamina všechno vyschovává. Je, to je sranda. Tady jsem... to jsem zkoušela nějaký nový profil křídel. Dovol. Proč mi to sem nosíš? Jo, nevím. Abych něco dělal, ne? Aj, no, nech ano. To je jenom nekvít mrtvých. Chtějí na sebe upozornit, že tady byli. Toho jednou přejde. Poslouchej, Petře. Choval jsi se aspoň jako muž? Ano, tati, ani jsem nemrknu. Tak to je dobře. Nesmíš nám dělat hambu, víš? To musí být zvláštní pocit, nepříjemný. Taková vlastní poprava. Ani se neptej. Když tak člověk stojí se svázanýma rukama a proti němu těch 6 venkovských vojáčků, je ti jich bylo líto, já bych nemohl nikoho popravit. Jsi neměl zavázané oči? Ne, tati, já jsem nechtěl. Labík. Tati, teď tak chyvá situace.
Oficír vytasil šavli a vřísknul. Pozor, klid si zbraň, já vám řeknu. Co? Já měl co dělat, abych nepadl na kolena, nebo co? To je vám takový hlavní pocit v nohách a v žaludku. Brr, jako hadr jsem si připadal. Ani si nepamatuju, že ten nácek zařval palte. Jen jsem cítil, jak mi do vlasů vane chladný vítr. To byl strach? Možná, ale je to hrozný pocit. Hrozný. To mě nemusíš povídat. To já znám. To si ani nedoběš představit, Teno. No, nemyslíš si, kamaráde. Já to znám, víš, když jsem padala se svým letadlem. Copak, to byl jen okamžik. Jo, nemyslíš si, Olejku. Z 12 000 metrů to nějakou chvíli trvá. To vůbec nemůžeš odhadnout, jak dlouho už asi padáš. Připadá ti to strašně dlouhá chvíle a pořád jenom koukáš, jak se proti tobě blíží celá země. Tuhne v tobě úplně celý člověk a nemůžeš se ani hnout. Co jsi přitom myslela? No, vlastně nic. Něco jako, tak tohle je asi ten konec. Docela hloupě a jednoduše si to člověk myslí a přitom kouká, kde se asi rozmázne. Tamhle, mezi ty vzrostlý stromy, to by nebylo dobrý, ale tamhle, na tom čerstvě zoraném poli, tam by to možná nějak šlo. Tak to jsou mě ještě dobré, ano. No, nemysli si, brácha, ten hrozný pocit, ta bezmocnost a lhostejnost, to ti je mnohem horší než ta nejhorší bolest. To nebyla lhostejnost. Spíš hrůza, Jano. Tresko, já nevím, co to bylo, ale rozhodně vím, že už to nikdy víc nechci zažít. A jak to bylo u tebe, Terko? Mně? Mně to trvalo pár dní a nocí. To umírání? Já měla dost času, člověče, ano. To umírání. No, to se člověk něco navzpomíná a napřemýšlí. Pořád jsem se přitom pozorovala. Tak. Teď seš u těch příznaků, játra jsou pryč, Terinko, tak to jsme tak a tak daleko. Poslouchej, Terezo, jak jsi tu žlutou zinici vlastně dostala? To byl pokus, tati. My jsme chtěli vědět, přenáší-li ten mizerný komár, ta stegomia, taky z nemocných, kteří překonali první stádium nákazy. To se předtím s jistotou nevědělo. Tak jsem se nechala poštípat od pokusných komárů. A dostala si. Dostala, pořádnou, ale bylo to vlastně proti předpokladu. Ty, a má to nějaký význam, takový pokus? No má. Vědecký, tati. No víš, my jsme chtěli vědět, jak se ten bacil v tom komárovi vyvíjí. To se předtím s jistotou nevědělo. To je dost důležité. Poslouchej, Teresko, a umírá se na tu zimnici těžko? Těžko. Ležíš jako lazár, horečky, žloutenka, všivá nemoc. Já bych ji nikomu nepřála. Tak vlastně jenom náš tatínek měl krásnou smrt. Já? Proč myslíš? Jenom padnout v boji, to má člověk na to tata odbyto. Hele, a může se aspoň bránit. Ale já jsem nepadl, synáčku. Ne, my jsme vždycky mysleli, že to... jsem padl při posledním výpadu, já vím. To bylo kvůli mamince, děti, se nemohlo říct, jak to bylo. No tati, a jak jsi tady vlastně? Já jsem nepadl kdepak, jenom jsem tam zůstal ležet. Raněný? No ano, a tam mě našli domorodci. A pak? A pak mě umučili. A dost o tom, ne? Teresko, jak je mamince? A... Puls je lepší. Děti, maminka se o tom nesmí dozvědět. Jo. Jasně, Terko. Víte, ono se řekne. Zemřít za vědu, za vlast, za pokrok. A já nevím, za co všechno ještě krásného, ale když je člověk v tom umírání, tak... Tak je to všechno jinak, viď? Kdyby si lidi dokázali představit, jaký to je, tak by se jim nezdálo tak krásné za něco umřít. Krásné. Já jsem na své smrti nic krásného nenašla. Já taky ne, holka. Inu, vždycky se za něco umíralo, kdo ví už zač. Asi to jinak nejde. Ale nikdy si myslím, kdyby byl teď plukovníkem nebo generálem na penzi, žil tu s vámi a s maminkou, psal bych své paměti a zrýval půdu na zahradě. Nebylo by to špatné, děti. Nechte to být, život je život. Člověk může aspoň něco dělat. Já vím, že všichni jste položili život za něco velikého. Tuhle Tereza za vědu, Jana za pokrok techniky a Petr za... Za co vlastně umřel, Petřičku? Za rovnost a svobodu, tati. Aha. A já za krále, za vlast a za čest praporu. A nebo proto, že jeden plukovník dal pitomý rozkaz. Ale to už je jedno. Samé krásné a veliké věci
Jenomže víte, já jsem z vás nejdele mrtev a řeknu vám, nebylo by špatné ještě trochu žít. Já jsem byl na světě moc rád, děti. Strašně rád. A když se tak dívám na vás, říkám si, třeba by někdo z těch dětí dokázal něco kloudného nebo i velikého. A zatím jsme sami hrdina. Je to bída, děti. Mohli jsme být naživu. Jo, je to ostuda, viď? Koukat, přikukovat, co dělají jiný. My mrtví se jenom vezeme sebou. Lidi, já kdybych byla živá, tak bych pracovala jako divák. Stavá nemoc, to by mě bavilo. To jsem blázen. Co to tam máš? Ale tady ten konstrukční nápad, to je celá rozumná věc, tati. Jenom hrozná škoda, že jsem to nestihla dodělat dřív. Naše mamina je ohromná. Proč? Pořád ještě odebírá moje medicínské časopisy. Tady je nové číslo biletinu pro tropické nemoci. Do toho jsem taky psávala. On tam bylo to jedno pěkný nekrolog, víš? Mám si něco přečíst. Tak, vidíš, dušinko. Máš jich tu zase plno. Jsou tu jako doma. Pro tebe, maminko. Pro tebe jsme pořád jako živí, viď? Ne, to nepůjde. Kruci, to je těžké. Tak takhle by to šlo, ale to těžiště ještě musím dostat trochu níž. Tak víte, už našli něco proti lepře. Tak to se mě. A pořád se tam střílí. Tak to teprve začne. Tati, ta tvá úloha, nedá se to vyhrát. To kouká na remízu, škoda. Ty, to jsou strojní pušky, Petře. Slyšíš? Ratatatata. Tak to je začátek, to teprve začne. Škoda, chtěl bych být při tom. Tak teď se, kamarádi, držte. To zas bude hrdinu, co? Lidi, tohle já tak nerada slyším. Volka, vždyť je to hudba. Teď to naši roztáčí, teď je na útokem. Teď před sebou zamětají ulice strojními puškami a běží dopředu. Hurá, kamarádi. Přece jsem nezemřel nadarmo. A tohle je rychlopálné dělo. Vzdálenost 3 kilometry, směr tam. To je střed města, tati. A to nepoděsilo maminku. Ta o ničem neví. Blázni, takhle v ulicích střílet. To bude masakr. Ať je, to přece stojí za to. Kdyby to tisíce a tisíce životů stálo. Musí se udělat místo pro nový svět. Teď se střílí taky tam i tam. No to se mně nelíbí, to už nelíbí to, chlapče, to zní jako vraždění. Otci, jednou se musí se zrázy zúčtovat. Naši se nedají, s námi jde pěchota, s námi jdou námořníci, s námi jde lid. Oni mají jen důstojníky, oni mají jen letce a děla, ale z těch nemohou střílet, vždyť si rozbíjí město, ty tati. Já nevím, Petře, vy teď máte jiná pravidla. Poslouchejte, a kdo má vlastně plukovou vysílačku? Samozřejmě naši, zkuste, no, tě slyšíme. Haló, haló, zde velitelství bílých. To není možné. Haló, haló, velitel armády bílých vyzývá naposledy černé bandy, aby zastavili řeš v městských ulicích. Složte zbraně. Nestane-li se tak do 5 minut, dá velitel rozkaz, aby jeho dělostřelectvo pádlo na město. To nemohou udělat, ty to nemohou udělat, ty chlapi se zbráznili. Haló, haló, velitel armády bílých nařizuje občanům, aby se ihned uchýlili do sklepů. Neopustili černí své pozice, bude ihned zahájena palba z děl na střed města. Podle potřeby budou nasazeny i síly letecké. Zavři to, Jan. A to jsou děla. 15. Vidíte? Dodrželi slovo. Teda já vám řeknu, když to slyším, tak jsem skoro ráda, že... Že jsi mrtvá, vy, to ti věřím. A tohle byla 24, děti. Mrazy, mizerní mrazy. Tiše, počkejte, maminka přichází k sobě. Chudák mamina, zrovna teď. Zbohem, maminko. To je kůžka, mami, to přejde. Mrazy. Neboj se, miláčku, se pořád s tebou. Petře. Kornele, Tony, Kornele, kde je Petr? Tony, kde je Kornel? Kornele, slyšíš?
Mami, maminko, ty jsi tady, já tě všude hledám. Kde je Petr? Ještě se nevrátil? Ne, mami. Tone, co se to tam děje? Střílí se, ale hrozně daleko, mami, nemusíš se bát. Já budu stejně u tebe. Nic se neboj. Co to tam bereš, Tony? Necháš tam ten revolver, to není pro tebe. Víš, mami, já jsem jenom myslel, kdyby něco, víš, on Kornel říkal. No, kde je Kornel? Zavolej Kornela. Nesmíš se zlobit, mami. Tony, kde je náš Kornel? Šel tam, vzal pušku a řekl, Tony, řekni mamince, ať se nezlobí, ale já ji tady musím nechat. Nic. A ty už taky přestaneš mluvit. Tony nemusí vědět, co se děje venku. A já to nepotřebuju vědět. Já už nechci nic slyšet. Tak co ty, co tomu říkáš? Je to zločin. Byl spáchán zločin proti všemu právu. Jsou pošlapány všechny smlouvy, stalo se nejbrutálnější násilí. Slyšte. Bez opovědění války, bez důvodu, beze slova jednání překročila cizí armáda hranice naší země. Bez jediného slova výstrahy, bez důvodu, bez opovědění války počala cizí děla a letadla bombardovat naše města. Nepřítel využil chvíle, kdy se náš národ sám smrtelně oslabil nešťastnou občanskou válkou a přepadl naše území pod záminkou, že přichází obnovit pořádek. Kdo mu dal k tomu právo? Jaký má důvod k intervenci? Není důvodu, není práva. Voláme z Amplionu celý svět. Slyšte, stal se zločin. Stal se nevýslovný zločin. Co na mě křičíš? Já tě nechci slyšet. Zločin. Zločin? To nebyl zločin, že zastřelili mého Petra. To nebyl zločin, že musel padnout můj Kornel. Můj Kornel. Můj Petr. Mě budeš mluvit o zločinech? Já, matka, já je znám. Na mě se jí spáchalo nejvíc. Já vím, ty jsi neznala moje děti, kdybys je byla viděla, jak jich tu bývalo plno. My sami si musíme pomoci. Budeme se bránit do posledního dechu. Nastavíme hradbu těl a srdcí. Naše pluky vržené proti nepříteli bojují se zoufalou statečností, ale nemohou se udržet, nedostanou-li posil. Voláme všechny muže. Musíte je vystřídat. Slyšte, voláme všechny muže do posledního. Voláme vás, muži této země. Hlaste se do zbraně. Voláme vás, ženy této země. Nastoupíte do práce za své muže a syny, které pošlete k praporům. Ne, to máš marné. Já ti nikoho nemohu poslat. Já už nikoho nemám. Tony, ne. Tony nemůže. Tony je ještě dítě. Takový rozkaz není, aby museli děti na vojnu. To je nesmysl. A co ty máš, co posílat něčí muže a syny k praporu? Nejsou tvoji, tak nemluv. Už ne lidský hlas. Ale vlast sama vás volá. Já vlast volám všechny muže. Já matka vlast prosím své syny. Braňte mne. Braňte mé děti. Ne, ty nejsi matka. Já jsem matka. Já rozumíš, jaké ty máš právo na moje děti. Kdybys byla matka, nemohla bys je posílat na vojnu. Ukryla bys je jako já. Zamkla bys je jako já. A křičela bys, nedám, nedám. Já už nemám koho dát, abys věděla. Nikdo tu není. Jsem tu jenom já, stará, bláznivá ženská. Já už jsem dala všechny děti. No, nemám.
Maminko. Tony, Tony, ty taky. Chvála Bohu, si to ty, vy, jsi živý. Jak jsi mě poděsil. Tony, co tu chceš, co tu hledáš? Víš, že nechci, abys tady poslouchal tu ženskou. Já si to nepřeju, Tony. Mami, když má takový krásný a strašný hlas, víš, já si ji dovedu tak hrozně živě představit. Je vysoká, bledá, má tak velké oči. Nestarej se o ní. Když mě volá. To se tě netýká, Tony. Nech já si říká, co chce. A sem už nechoď, můj maličký. Já ten pokoj zamknu. Proč? No prostě zamknu. Víš, dáme sem zásoby jídla. Když teď bude válka, musí mít, co ti dát jíst, můj maličký. Ten pokoj stejně k ničemu není. Chvála Bohu, že jsem myslela na zásoby. Víš, my dva budeme bydlet dole ve sklepě, aby nás nikdo neviděl. Bude to jako vymřelý dům. Ale mami... Ne, neboj se, Tony, já tě dobře schovám. Nikdo nebude vědět, že jsi doma. Nesmíš ven, ale to vydržíš. Všecko vydržíme, dokud se to venku nepřežene. Ani nebudeš vědět, že je válka. Já vím, ty jsi na ní příliš mladý, to pro tebe není. Zalezeme do sklepa jako myši a ty si tam budeš číst knížky a vzpomínat, jak venku svítí slunce. Tony, řekni, že nám tam nebude zle. Mami, maminko, prosím tě, pust mě. Ale dítě, s tím už přestaň, chlapče. Maminko, prosím tě, pust mě, abych se mohl hlásit jako dobrovolník. Mami, já tady nemohu zůstat. Neblázni, Tony, ty nemůžeš jít, dítě ještě není 18. To je jedno, maminko, uvidíš, všichni půjdou, celá naše třída se bude hlásit. To je nesmysl, ty děti, no, co by tam s tebou dělali? To si nemyslím, mami, já budu stejně dobrý voják jako každý z naší třídy. Já už jsem dal své slovo. Komu? Kamarádům ve škole, maminko. Myslím, Tony, že je to spíš věc tvé matky než těch kamarádů. Odpust, mami, ale když půjdou všichni. No, tak nemusíš jít, ty můj maličký, ty zůstaneš doma. Proč zrovna já bych neměl jít? Protože ty na to nemáš povahu, Tony. Ty jsi na vojnu slabý a protože já to nechci, stačí, synáčku. Kdyby takhle mluvila každá matka. Já bych se jí nedivila, můj milý. Myslíš, že se s tím může smířit, aby někdo bral jedno dítě po druhé? To by ani nebyla matka, holenku, kdyby si tohle nechala líbit. Vždyť je tam, mami, taková hrozná válka. Já jsem ji nezavinila, Tony. Žádná máma ji nezavinila. My matky jsme nikdy žádnou válku nevedli. My jsme na ně jenom dopláceli svými dětmi. Ale já už nebudu tak hloupá, abych dala to poslední, co mám, ať si to kdo chce vyřeší beze mě. Já už nic nedám, Tony. Tebe nedám. Ne, mami, ale tohle je nařízení. Všichni muži se musí hlásit. Ale ty nejsi muž. Ty jsi mé dítě. Stačí, abych zavřela oči a víš, co vidím? Malé žvatlavé dítě, jak sedí na zemi a žmoulá v puse hračku. To nesmíš, Tony, to nesmíš. Vydej tu hračku z pusy. Já už nejsem dítě, maminko. Tak ty nejsi dítě, tak ty bys tedy chtěl jít na vojnu. Já jsem, Tony, měla opravdu velkého syna, ale ten sliboval něco jiného, pamatuješ se? Já jsem měla syna, kterého jsem učila nenávidět války, který říkal, mami, až my budeme velcí, tak už nikdy žádná válka nebude. My ji nechceme. My už se nedáme zabíjet, my se nedáme honit na jatka. Mami, jak někdo může vzít do ruky zbraň proti člověku? Pravda, Tony? Ano, ale tohle je docela něco jiného, to je jen obrana, víš? Copak, Tony, ty bys mohl jít někoho zabíjet? Ano, totiž já myslím, když člověk musí. A šel bys rád? Děsně rád, maminko. Bože, ty se mi vysmej to z rukou. Já už nebudu rozumět ani tobě, synáčku. Jak se mi změnil, můj maličký. Mami, ty pláčeš, ty mě tady pustíš? Ne, Tony. Já jsem stará, tvrdohlavá ženská. Já nedám svého syna na něco, co jsem proklela. Mně už ty vaše války přišly příliš draho. Ne, já tě nepustím. Ty nepůjdeš. Mami, to mě přece nemůžeš udělat. Uvidíš, já ti uteču, uteču. Tak počkej, Tony, počkej. Podívej se na mě. Maminko, když tě tak prosím. Copak, Tony, ty bys mě tu nechal, můj jiný. Na to ty nemyslíš, co by bylo se mnou. Jak já bych mohla být živa, kdybys ty mi odešel. Já už mám jenom tebe, to mě přece nemůžeš udělat. Víc se mi nic nestane, mami. Na mou čest, já to cítím, já to vím, já si vůbec nedovedu představit, že by se měl něco stát. Ty si to nedovedeš představit, ale já ano, všichni. Všichni jste šli jako na procházku. Neboj, mami, za chvíli nás tu zase máš. Já vás znám, chlapče, mě nic nenamluvíš. Ne, mami, tobě nechci nic namluvat. Já vím, že tam třeba padnu, nebo tam vidím kluky z naší třídy, jakože všichni padli, víš. Taková ti hromada jich tam leží.
A vidíš, je mi to docela jedno. To znamená, že musím. Já si vůbec nedovedu představit, že bych nešel. My jsme si řekli, že to je prostě povinnost. Povinnost nás všech. Tak víš, to něco je tvá povinnost, aby zůstal u mě. Jsi mi to dlužen za svého tatínka a za své sourozence. Nikoho mi tu snad děti musíte nechat. Já mám taky nějaké právo. Mami, nepustíš-li mě, tak... Tak co? Přestaneš mě mít rád? Budeš mě nenávidět? Budeš sebou trhat jako na řetěze? Budeš opovrhovat mnou i sebou? Já vím, mě jsi nenarad můj maličký, ale budu tě mít. A až bude po té válce, přijdeš sám a řekneš, mami, měla jsi pravdu, i na život je třeba mužů. Tak co, Tony? Prosím tě, mami, nech mě. Tak dobře, měj si mne nerad, synáčku. Já už jsem dost tvrdá i na to. Nakonec i láska je tvrdá a zlá. Připadám si jako vlčice. Nic na světě není tak zběsilého jako mateřství. Když tedy chceš, jdi si, ale zabiješ mne. Ne tak? Co nejdeš? Víš, mami, já ti to neumím tak říct, ale nech mluvit jí vlast a uvidíš sama, že musí mít jako všichni ostatní. Nic neuvidím. Co pak nevidíš, že jsem slepá pláčem? Co já bych mohla vidět? Já, stará máma, já jsem vždycky viděla jenom vás, malé košilaté děti. Snad jsem si ani nezvykla, jak jste vyrostli. Tony, ty už jsi tak velký. Mami... To mě přece nemůžeš udělat. Musíš být mamince oporou a ochranou, Tony. Já už mám jenom tebe. Já vím, že je to pro tebe velká oběť, ale jako muž, Tony, jako muž musíš i takovou oběť unést. Víš, mami, tady, když mě tady potřebuješ, já opravdu. No tak vidíš, Tony. Já jsem věděla, co u tebe mohu čekat. Jsi statečný a rozumný ho. Tatínek by jste měl radost. Pojď, teď se půjdeme připravit na tu válku. Chudák, maminka. Chudák, Tony. Musí to být hrozné pro toho chrát. Slyšíte? Vojáci. Jdou na frontu. Zejdou. Raz, dva, raz, dva. Hned by šel člověk s nimi. Jano. Na bych mohla chytit nějaké zprávy z rozhlasu. Měli bychom vědět, co se děje. Dobře, taky. Naše východní armáda ustupuje dál za těžkých bojů. Na pravém křídle se zastavila, opřena o horský hřeben a klade nepříteli houževnatý odpor. Jen aby nás neobešli. Při leteckých bojích bylo sestřeleno 17 nepřátelských letadel. 9 z našich letců se nevrátilo. 9 k 17, to není zas tak zlé. Bombardování našich otevřených měst pokračuje. Počet zabitých civilních osob se odhaduje na 8 000. O osudu města Vilamédie, napadeného nepřátelským letectvem, nemáme bližších zpráv. Zavři to jenom, nikdo jde. Já vím, že jste tady. Slézáte se tady jako šváby na pivo. Co po mně chcete? My jsme jen tak přišli za tebou, dušínko. No, za mnou ne, Richarde. Dobrý večer, mami. Tak vidě, všichni jste tady. Mátku, ty jsi ani nevšimla, ale taky dědeček nám přišel. Dobrý večer, holčičko. Dědeček je tu taky. Tatínku, tebe jsem tak dlouho neviděla. No vidíš, děvenko, ani jsem se moc nezměnil, viď? No, nezměnil, ale proč jste se tady tak sešli? To má být nějaká rodinná rada? Ale ne. My jsme jenom chtěli být při tobě, když jsou teď tak těžké dny. Nelžeš, Terezo. Já nevím, že byste byli tak někdy moc při mně. O čem jste tady mluvili? O ničem, mami. My jsme jenom poslouchali zprávy. No koukejme, to by člověk neřekl, že vás to ještě může tak tuze zajímat. No a smrtvé? Hrozně, maminko, ty si ani nedovedeš představit. Jenom, že už se do toho, chvála Bohu, nemůžete moc mít. No a nemysli si, dušínko. Víc než víš, živí víte. Když je vojna, my mrtví stáváme. My totiž nejsme tak moc mrtví, jak ty si myslíš, maminko. Víš, to, co se děje, je ještě pořád náš osud a naše dílo.
No, vaše dílo. Je-li tohle vaše dílo, tak se nemáte zrovna moc čím chlubit. Pane Hiláčku, vždyť ta vojna ještě, nebo ta válka ještě není u konce, ještě se může krásně vyhrát. Kdyby se dosadili nové síly, já mám starost s tím levým křídlem. Miláčku, kapa zdáme štábní mapy. Tady jsou. Co s nimi chceš? Jen tak se na něco podívat. Děkuju, děkuju. Nezač. Nejhorší je taky, že máme rozbité kádry a málo důstojníků. No v té občanské válce jich bylo pobyto, no to ti byla hruza. Teď teprve člověk vidí, jaká to byla paseka. Tu paseku jste ovšem zavinili vy, Kornele. My ne, Petře, vy máte na svědomí. Vy s vaší lůzou, s vaším sebevražebným pacifismem. A vy s vašimi kanóny, ty byly horší. Nevěř tomu, což pak jsme se měli dívat na to, jak rozvracíte národ, ne? Zaplať pánbůh, že jsme zachránili alespoň jádro naší armády. My jsme, chvála bohu, ještě naučili bojovat lid. Ještě budete rádi, že si zvykli umírat. Ale poslouchat ne. Ne, vás už ani poslouchat nebude. Uvidíš po válce. Petře, vyjde-li někdo z téhle války vítězně, pak to bude jen a jen národ. Silný, ukázněný a sebevědomý národ. A za to té válce žehnám a také za to, že udělá konec tomu všemu hloupému žvanění o novém lepším řádě světa. Hoši, vy jste se ještě nepřestali hádat, že se nestydíte. Oba jste na to padli a ještě toho nemáte dost. Co si o vás pomyslí tady dědeček? Já tomu nerozumím, děvenko. To víš, mladá krev? Odpust, mami, ale dokud trvají naše myšlenky, pokud není rozhodnuto, oč jsme bojovali, to nedá člověku ani po smrti. My všichni vedeme dál svůj boj. Ještě chceme, aby naše věc zvítězila. A ještě můžeme všechno prohrát. I po smrti. Tahle linie, ta by se dala hájit. To by byl klasický manévr. Pevně zakotvený střed a průlom po křídle. A pak je ty pacholky poženeme do moře. No, já nevím, tati, na takovýhle průlom, no, to bychom museli dosadit ohromné síly. No museli, chlapče, museli. Ale však do toho půjdeme všichni, ne? No kdo, Richarde? No všichni, Dušinko. My taky. No. My taky. A vy tam budete něco platnit. No, víc než si myslíš. Národ musí sebou mít své mrtvé. Proto si je musel nadělat, ne? Víš, mami, tentokrát jde i o nás. Kdyby se tahle válka prohrála. No, tak přeci nezbyde nic ani po nás mrtvých, maminko. Richarde, děti, vy opravdu chcete jít? Musíme, maminko, vždyť víš, že nás volají, to je naše služba. Tatínek půjde se svým starým plukem. Já bych šel s dobrovolníky. No a já zůstanu u svého letectví. Kdyby se tak dostal Tony k mému pluku. Richarde. To býval výborný pluk, Dušinko, slavný pluk. Vždycky býval nejvíc padlý. Tak vidě, proto jste sem přišli. To jsem si mohla myslet, ale ne. Já vám Tonyho nedám. Tony nemůže jít, Tony nemůže. A to by byla veliká škoda, matko. To by mě toho chlapce bylo opravdu líto. No, musíš to chápat, mami. Tonyho by děsně pokořovalo, kdyby musel zůstat doma. Pro něho je to věc svědomí. Tak, mami, je přece syn majora. Jeho tatínek padl na bojišti jako hrdina. Jak by to vypadalo, kdyby se ten náš kluk nehlásil? Mami, to je otázka cti, víš? Je to boj za vlast, mami. To se musí, to je přeci jeho povinnost. Mami, já ti taky prosím. To víš, já jsem byl a pořád ještě jsem proti válkám, ale takovému násilí se musíme bránit. To je věc přesvědčení. Vy byste chtěli, aby taky padl, ne? Přišli jste si pro něho. A tak byste všichni proti mně. Všichni jste proti mně. Dušinko, to není proti tobě. Ale je. Vydá, co jste toho na mě vytáhli. Čest, svědomí, přesvědčení, povinnost. To má být všecko. Víc už nemáte? Co tím myslíš? Zapomněli jste říct maminko. Tomu ty nerozumíš. Máš pravdu, Dolores. Je to mužská záležitost.
Tak vidíš, Richarde, a já jsem z ní udělala svou ženskou záležitost, svou mateřskou záležitost. Myslím, že my dva už si nebudeme rozumět. A s vámi, děti, už se taky nedomluvím. Už o tom dál vůbec nemusíme mluvit. Ale mami... Ne, nechte ne. A jděte mi odsud, já už vás nechci vidět. Nám maminka nevěří. A já mám proč, Terezo? My jsme pro Tonyho špatný příklad, viď? Ale kdyby ti to řekl dědeček... Co? Já? Bože, děti, já nejsem žádnej voják, ani hrdina. Já ani žádnou válku nepamatuju. Tatínku, poslal by své poslední dítě do války. Holčičko, my jsme byli takový starý svět. Vy už jste jiní. Vy jste si na války a podobné věci zvykli. Jeden mrtvý, tisíc, 100 000 mrtvých. Co to pro vás je? Ale my, kde pak? Válka to bylo pro nás jako báje. Jako něco, co snad u nás ani nemůže doopravdy být. Ale kdyby byla, tatínku, kdyby byla. Podívej, my jsme svoje věci neřešili tak hr. Víš, my jsme o válkách spíš jenom četli. A učili jsme se, že je čest zemřít pro vlast. My staří jsme tomu věřili. Pravda, ono se tehdy tolik nepadalo jako teď. Bylo to vzácnější. Já už asi jiný nebudu, ale zemřít za vlast šel bych, děvenko. Řeknu ti, šel bych. A já ti to věřím, tatínku, ale poslal bys do války své děti. Počkej, tohle je jiná otázka. Já jenom říkám, kdybych byl jako Tony, že bych šel. Já už jsem starý člověk, dětí. A moc hrdinství jsem v životě nenadělal. Ale myslím si, že jsem to taky někam dotáhl. Krásná kariéra, vysoký úřad, řády, tituly. Počkej, co jsem to chtěl vlastně říci? Tatínku, poslal by své dítě na smrt. Aha, už vím. Koukej, já jsem svůj život dožil do poslední tečky. Všechno jsem naplnil. Zanechal jsem po sobě dobrou památku. Byl to šťastný život. A přeci si myslím, to bylo všecko. Tak vidíš, holčičko, tak je to. Ale co tím chceš říct? Co to má co dělat s Tonym? Nic, nic, dceruško. Já jenom, abys věděla, co je život. Když ty ses měla narodit, tak to tvojí maminku mohlo stát život. Klečel jsem u ní a strašně jsem se styděl. Víš, říkal jsem si, tak moje žena dává všecko v sázku, aby se narodilo dítě. A co já? Tak vidíš, děvenko, tak je to, že se někdy za život platí i životem. A to je taky ženská záležitost. A tak je to se vším. Kdyby se za vlast, za pravdu, za svobodu neplatilo životem, tak by neměli to ohromnou, strašnou cenu. Jen nech jít toho svýho ocha. Je to tak v pořádku. Ale tatínku, vždyť ty jsi Tonyho nikdy ani neviděl. Jak můžeš tak mluvit? No pravda, neviděl. Ale je to můj rod. Šel by tam za nás. Takový starý, dobrý rod. Ne, Tony nepůjde. No jak myslíš, je to škoda. Takový dobrý rod jsme byli. Tak vidíš, Dušinko, pust toho chlapce. No ne, Richarde, vždyť ty Tonyho vůbec neznáš. Nikdy jsi ho nedržel v náručí, nikdy jsi ho nechoval na klíně. Kdybys viděl, jak byl drobonký, když se narodil. Kdybys viděl ty jeho ručičky, ne, ty s ním nemůžeš tak cítit. Ty bys nemohl tak mluvit, ty bys Tonyho znal. Terezo, ty jsi ho znala. Ty jsi byla lékařka, řekni tady, jak je Tony slabonký, že nemůže jí. Sama si mu předepisovala léky, pamatuješ se? Bývala s Tonymou chůvou, no tak řekni přece, že nemůže. Ty nechceš mluvit? Tak řekni ty, Jano, ty jsi byla nejhravější z dětí.
Co se s Tonyho natrápila, že si neumí a nechce hrát? Vždycky si říkala, Tony je k ničemu. Tony je strašpita, no, jen si vzpomeň, jak ses mu vysmívala. Co pak si můžeš představit, že by tak bojácný ho šel na vojnu? Ty taky nechceš mluvit? Tak řekni ty, Kornele. Řekni ty, Petře, vy přece víte, jak je Tony chorobně citlivý. Vždycky zbledl jako stěna, když vy dva jste se začali rvát a dal se do pláče. A pamatujete si, jak jednou viděl týrat koně? Dostal skoro křeče a ještě po týdnu křičel ze spaní. A prosím tě, Kornele, co by si počal na vojně? Petře, tak řekni pro Boha, aspoň ty, vy dva jste ho znali nejlíp. Těžká věc, mami. Všichni budou muset jít. Vy nemáte Tonyho rádi. Nikdo z vás. Ale máme, Dušinko, máme ho opravdu rádi. Jenomže chlapec se utrápí, když bude muset zůstat doma. Tak ať se utrápí, když je takový. Když je to pro něho taková oběť zůstat u matky. Už ani ten Tony mě nemá rád. Má tě rád. Má tě nesmírně rád. Všichni tě máme rádi. No, to neříkej, Terezo. Živě ani nevíte, co to je mít rád. Vy jste vždycky měli ještě něco jiného, něco Bůh ví jak většího, než je láska. Já si ale nedovedu nic většího ani představit, Richarde. Kdybyste viděli, co to je mít takové dítě, Richarde, kdybys viděl to, když jste narodil, byl tak bezmocný a sladký. A kdybys viděl ty jeho směšné vlásky, jak si lidi můžete myslet, že by mohl jít na vojnu? Mami, Tony už je veliký. To se vám zdá, ale mně ne. Vidíš, že ničemu nerozumíte. Tony je přece dítě. Dítě, které se mi narodilo u mých prsou. Dítě plačící. Dítě, které vedu za udumlanou ručičku. Kriste Ježíši, jak si můžete myslet, že bych takové dítě mohla někam pustit? Ale nás je taky musela pustit, maminko. Ne, nepustila. Ale vy jste vždycky měli nějaký svůj svět, kam jsem za vámi nemohla. Měli jste svůj svět, kde jste si hráli na velké. Co pak si myslíte, že pro mě jste někdy byli velcí? Vy? Myslíte si, že já jsem ve vás někdy viděla hrdiny? Ne, děti. Jen zabitá mláďata jsem ve vás viděla. Malé, hloupé děti, kterým se stalo neštěstí. Třeba ty, Teresko, pro mne si pořád ještě ta zamračená, bručivá dívka, která dělá strašně rozumnou na svá léta. Chodím s tebou po zahradě, ruku na tvém rameni, jako bych se o tebe opírala. A nebo ty, ano, co jsem se ti naspravovala, Kalo, pořád si mi lezla po stromech. A vždycky si říkala, mami, to nic není, to vůbec nebolí. Pamatuješ si, jak jsem ti každý večer natírala jodem ty tvé věčné odřeniny a škrábance? A nebo ty, Kornele? Co s tím, maminko, teď tohle jsou všechno jenom maličkosti. Co s tím? No vidíš, že tomu nerozumíte. Pro mě každá ta maličkost i teď znamená hodně. Já jsem z vás měla jenom ty maličkosti, to byl můj svět. Ale jak jste si vzali do hlavy něco velkého, jako byste se mi vysmekli z rukou. Ani do očí jste se mi nemohli podívat, jako byste měli špatné svědomí. Teď máte zas takové vyhýbavé oči. Já vím, vy máte za lubem něco velkého, něco vašeho. Nesmíš se zlobit, maminko, ale tentokrát jde skutečně o něco tak vážného. Já to nechci slyšet, Terezo. Pokud jde o Tonyho, nechci nic slyšet. Vy máte své důvody a já mám zase své. Já vím, vy máte svou čest, své úkoly, své povinnosti. Já nevím, co všechno ještě dalšího. Svou službu, maminko. No, ano, svou službu. Já jsem měla taky svou slávu a to jste byli vy. Já jsem měla svůj domov a to jste byli vy. Já jsem měla taky svou službu a to jste byli vy. Vy, vy. No tak mě teda řekněte, proč zrovna já? Proč jsem to vždycky já? Proč po celé dějiny světa jsem to jenom já máma, kdo tak musí hrozně platit za ty vaše veliké věci? Nesmíš se tak na ně zlobit, děvenko. To já se na ně nezlobím, děvenku. Já se zlobím na svět. Pořád posílají mé děti na smrt za něco velkého, za nějakou slávu, či pravdu, či co.
Ale řekni, je tím ten svět o něco lepší? Bylo to něčemu platné? No, velká minulost to také musí být. Já vím, Dušinko, pro tebe to bylo těžké, ale víš, když se tak na tebe koukám... A nedívej se na mě, Richarde, nedívejte se na mě, děti, vypadám hrozně, když se zlobím. Ty jsi taková prudká, víš, ale ty bys taky šla na smrt, kdyby to muselo být, maminko. Šla, ale za vás, za svého muže a za své děti, co někdy ženské bylo po něčem jiném. Ne, ne, já vám to neho nedám. Víš, tati, ona má trochu pravdu. Tony je skutečně fyzicky slabý, takový chabý, nevyvinutý hoch. Spíš povahově slabý, Terezo, přecitlivělý a přitom tak hrozně bázlivý. Já jsem ještě neviděla mladého kluka, který by měl tak málo životní odvahy. Za to on ale nemůže, Jano, to je... To jsou nervy. To nejen nadaný, ale nemožně citlivý. Já nevím, co z toho hocha bude. Jeho škoda, takhle nebude nikdy k ničemu. Oh, ne, takhle zase nesmíte mluvit. Vy mu křivdíte, Richarde, nesmíš na ně dát. Oni ho vždycky hrozně podceňovali. Tony je prostě hrozně citlivý, ale jinak by z něj měl teď radost, jak se mě spravil, jak je zdravý a silný. A abys věděl, on sám se chtěl hlásit na vojnu, sám přišel a prosil. To já za to můžu, já jsem ho nepustila, já ho nepustím. Proč, Dolores? Protože nechci být sama. Vím, možná je to ode mne trochu sobecké, ale já už mám jenom Tonyho, Richarde. Prosím vás, děti, prosím tě, tatínku, nechte mi ho. A copak nemám právo na život, který jsem zrodila? Vždyť já už bych neměla pro co žít, copak jsem si za ty za tu celou dobu nic nezasloužila. Prosím vás, děti, udělejte to kvůli mě aspoň, kvůli své staré, pošetilé mámě. A řekněte, že to neho nemusím dát. No tak to řekněte, slyšíte? Bože, bože, to jsou tak těžké věci. Nesmíš se tak rozčilovat, děvenko. Třeba na toho tvýho hocha už ani nedojde. Třeba už je po všem a byli jsme poraženi. Ještě nejsme, dědečku, ještě ne. Tahle linie by se dala hájit, kdyby se dosadili všechny síly. Já počítám s naším lidem, tati, uvidíš. Lid má zbraně, i děti půjdou, vezmou flinty po tatících. Mami, kam si dala ty zbraně odsud? Co říkáš, můj milý? Kam si dala ty zbraně odsud? Schovala před Tonym. To je škoda, protože ta jedna kulovnice by potřebovala vyčistit. Škoda, že jsem nemohla dodělat tu svoji konstrukci. Teď by byla dobrá. Tuhle pozici, tu bych sám chtěl hájit dětí. Je to takový pěkný úsměv. Prosím tě, mami, kam si dala tu kulovnici odsud? Vy se natrápíte. Tady je. Pravda byla. Tak vidíš, děvenko, už máš celou rodinu pohromadě. Slyšíte? Co? To ticho. Jako by chtěl někdo něco říct? Kdo? Co je? Co máte? A když chcete. Vás už nic jiného nezajímá, jen ta válka. Když je válka, tak se dělá válka. Fenway se blíží k řece. Dobrovolné čety vyhodili mosty do povětří a jsou připraveni hájit před mostí do posledního muže. Nepřítel musí být zadržen stůj co stůj. Dobrovolníci vám vzkazují. Padneme, ale neustoupíme. Slyšte, slyšte, slyšte. Voláme všechny muže do zbraně. Voláme všechny muže. Na nás už nezáleží. Už nebojujeme za sebe, ale za zem svých otců a dětí. Ve jménu mrtvých i budoucích voláme do zbraně celý národ. Ne, ne, já ti to mi ho nedám. Halo, halo. Velitelství severní armády hlásí další ústupové boje. Bojuje se o každou pít půdy, o každou mez, o každý domek. Lidé ze vsi odmítli odejít a hájí své domovy se zbraní v ruce. Nepřítel je nucen každou vesnici i samotu srovnat se zemí. Ztráty na životech jsou ovšem neobyčejně těžké.
chudáci ti lidé tam. Nech být, Terezo. Dobré je to. Přece jenom to zpomalí postup nepřítele. Slyšte, slyšte. Právě zachycujeme jiskrovou zprávu z lodi Gorgon. Sečkejte, u Amplionu nemohu to přečíst. Naše loď Gorgona, ach bože, odpuste mi, já tam mám syna. Slyšte, slyšte, slyšte. Naše cvičná loď Gorgona se čtyřmi sty námořními kadety na palubě se pokusila prorazit nepřátelskou blokádu, aby se vrátila do svého přístavu. 5 hodin 7 minut byla zasažena nepřátelským torpédem. Loď se potápí. Kadeti na palubě Gorgony vzkazují. Vzkazují poslední pozdrav domů. Prosí, aby jim byla naposledy zahrána naše hymna. Můj synu, můj chlapečku. Cože, tak ty přece máš syna. Ty taky máš dítě? Halo, halo. Přerušujeme vysílání zpráv. Halo, halo, halo. Voláme cvičnou loď Gorgonu. Voláme Gorgonu. Halo, halo, slyšíte nás? Kadeti na Gorgoně pozor. Kadeti na palubě Gorgony. Vlast vám posílá poslední pozdrav. Čtyřista chlapců. Co pak se to smí zabíjet takové hochy? Prosím tě, mami, teď nemluv. Halo, halo, halo. Cvičná loď Gorgona se už nehlásí. Zbohem, kadeti. Slyšte, slyšte, slyšte. Voláme všechny muže. Voláme národ do boje. Vlast volá své děti. Do zbraně. Do zbraně. Co? Ty ještě křičíš? Ty ještě nemáš dost, ty matko? Ještě tam posíláš jiné? Halo, halo. Velitelství západního úseku hlásí. Bojujeme na celé frontě proti přesile. Boj na obou stranách nabývá nebývalé zuřivosti. Naši letci hlásí nástup nových nepřátelských divizí. Mami, maminko. Maminko, jsi tam? Ano, už jdu. Mami, ty jsi tady potně? Rozsviť. Mami, s kým jsi to tady mluvila? S nikým, Tony. Ale já jsem tady slyšela takové hlasy. Ale to bylo jen tohle. Halo, halo, hlavní stan hlásí. Při raním náletu nepřátel bylo zničeno město Villa Media. O život přišlo přes 800 civilních osob. Z toho většina žen a dětí. A máme na čtyři. Náš starý hrad, pokladnice našich dějin, lehl popelem. A nač tu máš ty mapy? Letecká Puma zasáhla nemocnici, kde zahynulo 60 nemocných. Město Villa Media hoří. Slyšíš, mami? Slyšte, slyšte, slyšte. Voláme k Amplionu celý svět. Voláme lidi. Nepřátelská letadla napadla dnes ráno vesnici Borgo a svrhla Pumy na obecnou školu. Do prchajících dětí střílela ze strojních pušek. 80 dětí bylo raněno, 19 dětí postříleno, 35 dětí bylo výbuchem roztrháno. Co říkáš, děti? Co pak někdo zabíjí děti? Kde to je, kde to je? Děti, malé usmrkané děti. Jdi! Yeah.
Děkujeme.